Secrets of the Underworld. 18 rozhodně neslaných jamek. To znamená, že tady nikdo z nás nebude slaný, hoši. Mm-hmm. Jo, jo, samozřejmě. Rozumíme si. Yes. Jasně. Ale nehraje s náma Tomáš, takže to je v pořádku. Nehraje s náma Tomáš, nevím proč, ale poposledně s náma nechtěl hrát. Hraju já. Takže hraje Olda. Yeah. Všechny jamky by měly jít na hole in one, jo? Cože? Všechny. Všechny jamky by měly jít na hole in one. Do prčic. Na dva. Na čtyři, protože jsem levej. No tak toto prčic. Začíná hnedka, to hnedka začíná dobře, pánové. Na tři. Tohle, na tohle tři. Se mi líbí. Je to první jamka, takže se nemusíme stresovat. Olda byl solty minule, přesně. Tomáš byl taky solty minule. Uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Co? Já jsem mohl dát. Tak pojď. Ty kráso, tak to jsem přepísk. Nebyla třeba o dost menší než... No ne. Já bych tě šťouchnul, rady. Jasně, já tě nevěřím. Proč mi nevěříš? Protože jsi zlej až škodlivý kluk. Já? Kam já jsem... Jo. Já jsem zlej až škodlivý? Jo. Tak ty ne, seš... Škodlivý. Ne škodlivý, škodlivý. Škodlivý. Já jsem škodlivý pro tebe. Jo. Pro tvoje zdraví jsem já škodlivý. Pro moje zdraví jsem Tak kámo, a dost, prostě končíme spolu. Ty jsi zranil moje city. Ty žádný nemáš, kámo. Wow. Protože jsi sociopat. Wow. Teď jsi jako moje ex-přítelkyně. Aha, už tomu rozumím. Wow. Já tomu nerozumím, já jsem hloupej. Nechápu. Já jo. Je to takhle, jo. Já se nevím trefit. Jakoby... Netrefil jsem se. Pojď. Ne. Pojď. Yes. Nic. Pém na tři. Já jsem si dal ještě do hroší ty pozice. No, já prostě, když bych to nechtěl dát jako na hole in one a nesnažil bych se o úplně zbytečnou věc, tak to možná už jo, bylo. Tak... Jasně. Nebudem to řešit. Ty máš 8. Já jsem myslel, že když máš 6, tak je to hrozný, ale ty máš 8. To si říkáš, 8. Vole, ministr golfu, vole. Ministrant. Jestli budu ministr, to se dozvíme po dnešním videu. Chceš cheat a liar, kámo, jenom. Wow. Tak pojď. Kámo, tak jo, takhle, já jsem slepej, kámo, to si fakt mohu dát na jedna. Jak? Jsi nám přeletěl, že jo? Tohle se dá dát na jedna, jo. Jo, z té druhé strany. Ne! Ne, jsem slepej, jenom. Jsem to viděl, když jsem projel. A jak jsem mohl dát na jedna? Z druhé strany, vole. Jak jako z druhé strany? Nic, to je jedno. Kamo, ty... Tam máš... Koukni se, z druhé strany. No. Olda tam skoro byl. No jako... Koukni se teďka z druhé strany, vole. Jako z druhé strany, od čeho ale? No z druhé strany se koukni. Kamo, jako ze zhora, vole. No. Běž na to. A koukni se z hora, jak to vypadá. Jsem na jako ale ze spavnu. Odkud? Kámo, jdi úplně nahoru a koukni se, vole, jak to vypadá. Kámo, já nevím, jestli ty máš nějaký problém specifický. Ty máš nějaký specifický problém, rady. Kámo, normálně mi to řekni. Kámo, kde máš svoje čočky, vole? Kámo, nemám je, nedokázal jsem se je vyndat včera, tak se ti omlouvám. Nezlob se, čaj, promiň. A teďka seš slepej, vole, a svádíš to na všechny ostatní. Wow, takže když ty jsi byl slepej, tak to bylo v pohodě. A já jsem to měl trpět, ale když jsem slepej já, tak je to najednou chyba. Jako tak je to najednou moje chyba. No, je to tvoje chyba. Wow, jsi tak bezcitnej prostě a bez emocí. Kámo, my jsme šli špatnou stranou. Kámo, kde to jsme? Pinkni mě, dík. Kámo, já jsem se... Kam máme jít? No tady, vole. Aha. Teď jsme šli špatnou stranou. Nešli kam. Ne, to bylo moc. Jo, ne, nebylo. Yes. A bam! Na čtyři. To teda tím pádem nejde. Yes. Hle, nic. Já zdávám svoji golfkovskou hůl, ty vole. Jak jako zdáváš svoji golfovou hůl? Prostě řekni. Hele, slyšíte mě dobře? Já ti slyším krásně.
No tak to je nádhera. Co je to světlo na konci tunelu? Hele, tady se mi to nějak nelíbí. Ne, to je bullshit. Ne, ne, to je randomizer. Kam? Já už vím, tam. Jak. Nechoď tam, je to past. No a kam bys šel jinam? To je ten oheň prostě. Je to past, kámo. Yes! Jedu dobře! Yes! Na dva, hoši, pojďte. Hádám, že jsem šel špatně. Jsem dal na tři teda. Jo, šel ne, na tři, jej. No, tak nic, no. Ne! Ach jo, na pět. Nebudeme se o tom bavit. Omlouvám se, vůbec se o tom nebudeme bavit. Olda nás rozsekává. Olda nás zatím rozsekává. Hele, ne, prosím tě, nezakřikni to, jo, Rady. Hele, Olda nás rozseká tuhle hru, jo. Rozseká nás, totálně, nevíc, totálně nás bombí. Tak jo, hoši, doufám, že jste dali taky hole in one, jako já. Ne. Protože já jsem dal hole in one. Počkej. Ty vole, já jsem... Ajajaj. Ty jsi to viděl? Jo, viděl jsem to. Proč se to vrátilo na začátek? No to nevím, kámo. To jako musíš dát jako hole in one, nebo? No jo, Rady taky hole in one, sice na tři, ale jako one. Kámo, to se mi ne... Kámo, tohle byla p***ná, ale teda. Tohle to je nepříjemný, Oldo. Tohle je fakt jako nepříjemná situace. Nevím, jak bych ti v ní pomohl. Ne, že bych ti v ní chtěl jako pomáhat nějak. Jo, ty jsi ne... dotknul, se no. Nespíš dotknul ty vody. Dotkl se z lávy. Ani lávy, no. Jakoby voda... Voda je ještě o něco lepší než láva, láva je prostě a jako... A jaká voda tam byla? No láva, to červený. Ale já jsem předtím byl už úplně, já jsem byl kámo asi centimetr od té vody jamky. To nevadí, tam jde o to, že když se po cestě dotkneš té vody, tak a netrefíš se jakoby rovnou do jamky, tak prostě konec. Finito, kaput. Olda nás tak rozseká, kámo. Rozsekává nás. Ty kráso, Olda nás totálně rozseká. Rozsekává nás. Absolutně nás rozseká Olda dneska. Nechci to zakřiknout, jo, ale... Já to taky totálně nás to... rozpárá. Tohle je jakože prostě úplně... Proč jdeš prostě rovně, aby... No. To mohl být čtyřikrát. Jakože... Bylo to tak těžký? Ticho! Bylo to tak těžký? Dobrý. Kámo! Ajajaj! Dobrý. No, dobrý zas. Jakoby tohle kolo si dal o 7 strouků víc než já, Oldo. A co mi potom? Mně nejde o tebe, ale o sebe. Jo, tak dobře. A to bylo moc. Já si zahraju na tebe a počkám si. Počkej. Jo, to bylo málo. Aha, to se strčilo asi takhle. Dobře. Proč? Tak na tři krásně. Jsem to dělal tak složitě, když to šlo takhle jednoduše. Nevím, já jsem si taky jako koukal. Ne! Ode našel ten způsob, ty vole. Cože? Že jsi našel ten krásný způsob, to bylo fakt chytrý. Kdo? Ty? Já vím. Jaký jsi dal způsob? Jo, rovně. To byl kanon, kámo. Že od toho odpálil úplně jako dovnitř. Jo, a tady ještě. Oldo, ale teď nás rozsekáš, teď to cítím. Fakt. Teď nás, na kolik jsi dala Rady? Na tři. Jo, tak, no. Tak jenom mě rozsekáš, to nevadí. Ale aspoň něco, aspoň něco. Aj. A ty jsi dal na kolik? Nevím. Na 8. Na 8? 15. Maria, tak to se stydím. Jsem to dal. Ne, dobrý, 6. Je to dobrý. Ajajaj, Oldo. Jsi právě s Radim na posledním místě. Nebo na druhém. Jak na posledním? Jsem na druhém. No teď jo. No. Tak vidíš. Jasně, takže buď risk. Ale jak je tady hole in one? Jo, to už nestihnu. Do prčic! Okej. Okay. Do prčic! Pojď! Aha. Aha, já jsem... Ne, debilní tamo. Želva! Debilní želva, jsi tam mohl být na dva! Yes! Ty vole. To byš želva zastavila? Jo, přímo, kámo. Nepříjemná želva. Tak to jo. Když dáš teď plnou rovně, jak to nedoskočíš? To jsem jenom chtěl říct. Co? Musíš jít po straně. Já? Jo.
Musíš být jako postraní. Postraní úmysly musíš mít. To mám. No, tak to je dobrý. A teď to prostě tam napal a doufej. Takzvaně. Brutální jako jo. No, tak jako nevím, zase ne plnou jo. Já nevím, jak je to daleko právě. Aha, no tak plnou. Fakt jo. Ty jsi dal kolik teď? No málo. Tak. Je to tam. Vypočítaná. Na 8, to je krásný. Na kolik jsi to dal já? Jo, na 3. OK, dobře, to nevadí. Jdem dál. Ono, dneska nás rozsekáš. Cítím to. Jo, kámo, měli jste být ticho. A... No, my jsme to právě záměrně, že jo, udělali takhle. Asi tě vystresovali, no. Kde je tady hole in one šance? Rovně. To nebude, kámo. A jo. Právě, oh, že ne. Oh shit! Já, víš, kde byla hole in one šance? Kde? Tam byl, jak tam byly ty tři díry, tak má byla jedna úplně hnedka zatím. Aha. Já jsem ji tam viděl, ale... Sleduj, sleduj, Rady, jo? Čich, a... Na kolik jsi to dal? 2,5. Zhruba. Ne! On něco odrazil. A. Ne! Takže jedna... Pět. No. Tak pět, no. Dobrý. Jedna, pět v podstatě. Na tři, jo? Na tři. Ty vole. Zkušeně. Ty vole. Zkušeně. Já si myslím, že nás možná ještě jako předežené. Ne, že bych to chtěl zakřiknout. Ale. Tady nevidím to tu. Já taky hledám tu hole in one šance. Tak tady asi není. No ale oni píšou, že všude. Jsme asi slepí. Rady. Co je? Jo. Ty jsi to tam nabombil. Pa, pa, pa. Na dvě. Ty jsi to tam nabombil na dvě reálně. Já boh taky, kámo, jenom jsem se blbě odpálil. No jasně, ne, tak to je základ, jo. Ono, základ, když to chceš jakoby ne, dát ale dobře. Ale jako, já jsem dal malou, jakoby, víš. No teď právě. Základ je dát prostě jako akorát tu jámu. Hej, jolo. Ne, jo. Mně se dostalo taky, Honzo. Jaj. Yes. Teď jsem to pokazal. Yes. Pojď. Aha, ne. Počkat, co? To jsi, no, právě si nesměl dát moc velkou, jinak by si šel do té shit jámy. To byl bait? No, to byl velký bait. A. Jej. Počkej. Na pět. A jak se máš? No, Honza se vybejtoval. Tady byla ještě tajná. Ta vybejtoval. Jo, tady byla ještě tajná. Na pět, dobrá. No. Na pět. Cože, ty jsi přede mnou rady? Teďka se to změní, věř tomu. Fakt jo. Jo, takhle. Ty jsi nepovolil skákání? Ne. Oh, ha! Triček. Objevil jsem triček. Ty kráso, Rady, hezky. Jo, aha, ne, tak to je ta stejná, já jsem jí dal jenom... Nice. Tak dobrý. Tak to jdeme oba dva do stejný díry, jenom trošku díl, no. To nevadí. Já, kdyby tě to zajímalo, Rady? Ne. Tak jsem jí dal na dva. Drž hubu. Na jedna, dva, jakože číslo prostě to, co je po jedničce, je dvojka. Oh, kámo, kámo. Ty jsi dal na dva? Ty jsi mi dal na dva, no. Mám chuť mluvit na tebe rusky, ty vole. Tak pojď, tak na mě mluv. Ne. Nechci, abychom ti zničili kanál. Sakra. Trošku větší, holo. Maličko větší ještě. To je fakt takový bullshit. Hele, ale víš, co je dobrý, že tady není, já jsem nenastavil max 12, ale dal jsem max 18, aby prostě buď jsem měl šanci, anebo tě to vytrestalo ještě víc. To je a skvěl. Penalizace, když to nedáš, je 5. Takže když to jakoby vzdáš, tak dostaneš podle mě jako 25 třeba. Ale to je to prostě úplně nějak to. Musíš víc doleva. A teď já to dělám. Myslíš jakoby úplně do té zdi?
Jako na tu louči třeba, no. No, no to je ono. Vidíš. To je on čo. Teď když dáš plnou do zdi, tak půjdeš do vody. Takže bych se jenom šoupnul. Jo. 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 Tak kamo. Vypočítaně, vypočítaně. Nevíš jak, ale seš tam, to stačí. To je důležitý, to je to, co tady běží. To bylo právě na schvál vypočítaný, ale jo, když tam byl už předtím, jasný, tak to bylo dost lepší. Samozřejmě, samozřejmě. Dobrý. Dobrý. Možná mohl trošku... Ve vodě to není. To si děláš. Šel jsem jakoby trapnou cestou, ale budu tam prostě jako na 4. Takže jsem vlastně jako spokojený. Je to lepší, než tam nebejt, že jo? No jasný. No, to by tam taky mohl být na 4. No, no a ne. Ne, mě to ne. A ne. To byla hrana. Nebo jako za hranou, ale na špatný jo, prostě straně hrany. Jo, právě no. To je škoda, to je škoda. Rady, kousek, co se to děje? Co to děje? Kdo je novým ministrem golfu? No ty ne. No tak to je. Tak teďka. Já jdu třeba sem. Jo. Kdo je ministr golfu? Nevím. Kdo to dal na hole in one? Wow. Kudy šel rady, ty vole? Oni všechny cesty vedou do stejné jamky. Jo no, rovně. Prostě všechny. Takže záleží prostě, jakoby, na jakou jámu se cítíš. Joha, a ta láva fakt tam je pod tím. Jo, no tak tohle se zrovna asi bejt jamka. Yes, dobrý, právě jsem kolik. To je dobrý, to je dobrý. To je pořád na 4, to je prostě lepší než třeba 18. To jo, a to je lepší než 20. to je jako za mě velká výhoda. To je jako furt je to lepší než 19. Za mě fresh prostě. Jako za mě je to taky v pohodě. Dneska z toho nemám ani nervy takový jako minula. Krásu, kam se tady musí jít dostat? Jo, ty se musíš trefit do jakýhokoliv toho. No, nevím. Asi jo. Asi jakákoliv z těch trubek. Mhm. Jo, to bylo moc. Já si mohl pamatovat, kolik jsem dával. Tak ti dám... Kolik. Jo, to bylo málo. To bylo málo. Takže dám víc o půl. Akorát. Která to je? Ta první. Kterákoliv, podle mě. Ta první. To bude kterákoliv, ne? No, já nevím. Dej dva, Oldo. Teď jsi nedal dva. Dal jsem 2,5. No, právě. Tak dej 2. Nemáš zač. 500. Dal jsem 1,9. A fungovalo. Wow. A fungovalo to? Ano. Ne, dva bych to přestřelil. Ani náhodou. Či nelíbíte se mi tam? Na 3. Taky na 3. Pršit. Honzo, co ti to udělalo? Jak jako? Já jsem to viděl úplně, se ti to tam nějak posekalo. Jo, ono to je nesynchronizovaný tady ty hybací věci. Já jsem ho viděl, jak se vrátil zpátky. No. Jo. Na 2? Na 2. Easyčko. Naprostý easyčko. A poslední jáma, hoši. Poslední jáma je trochu tricky. Nevím, co to přesně jako má znamenat. Aha. Už asi tuším, co to má znamenat. To je pinball. Co přesně se děje? Já to chápu. Jo, tebe to musí vystřelit. Ne, tam máš ten, vole. No jestli já, nebo ti to musí vystřelit. Tam máš jetpack. A když ho chytneš, yes, pak musíš... Yes, ne, skoro. OK, nice. To je pinball, no jasně. Ale kde je ta jamka? No tamhle zatím. Jako kde zatím? No tam zatím. No není. Je, určitě jo. Akorát, že vůbec. A proč by tam byly ty jetpacky nahoru? A ty tam sem? Ty jsi tam vyletěl nahoru? No jasně. Za to, jak tam byl ten vlk? Jo.
The fa? Já vím, jo, dobrý. Kde je TMka. Dobrý, jsem kde? Tam. No, musíte vyletět nahoru. A pak ji najít. No? Očkej, Oldo, první se odstřel. Vyplácáš si ten jetpack. Kámo, ty jsi... Kámo, ty jsi... Tam mohl jít a ty jsi vyplácal ten jetpack. No jo, no. Nevyplácal. No? Ne. Ty vole. Kámo, ty stačilo, aby ses tam prostě jako vystřelil? No stačilo, ale nestačilo mi to. No stačilo, ty kdyby ses tam vystřelil? No a teď, yes? Yes! Seš tam. Teď už to jenom doťukám. Yes. Teď už to jenom dobouchá. Ty seš na dva? Kde jsem? Kde je TMka? Dolu. Tady dolu? No. A nebo taky ne. Možná lžu. A hovno lžu. Barabum barabim. Dudu? Na 4. Na 4, to je dobrý. To je férový. Rady na 3. Krásná mapa. Kdo to vyhrál, počkej. No, tak to je jasný. Co? Ne! Ty kráso. Honzo, tak teď golfu. Z tohohle mám fakt, kamo. Jsem nadšenej. Tak, z tohohle jsem nadšenej. Ministr golfu je oficiálně rady. Un, dos, tres, cuatro.